Takže se vám děje, vítám s mnohem věc Šárka a dneska to beru video, jak si vrobíme nanuky. Já budu dělat maličky, protože já nemám formy na nanuky, takže já mám jenom takhle tyhle. A kdyby něco natáčím na můj, to je telefon, jsem to natáčela a tady to na ty kostičky, když chcete malenký nanuky, nějaký jogurt, já mám takovouhle sladká bílá. To je to i slovenský bílá kivě. Jo. Tak. Jakýkoliv jogurt. A kdo nemá ty nanuky, tak buď to párátka, nebo tady ty tyhle, anebo nastříhaný brčka. My nemáme ani brčka. No to si děláte brčko! Kolik jich mám? 14. Ale já jich nepoužiju 14. A nebo špejle, lidi, špejle! Špejle, já. Já tam šáhla pro pět špejlí. Teď. Teď. Já se vypojím. Do nůžky. Kde je tam? Já tady mám dva, protože nevím, jaký funguje. Jaký je lepší teda. A teda nastříháme si ty špejle. To zkusím tím zalamovat. Ne, zalamovat nedoporučuju. Pokud má někdo trpělivost, tak se prostě ten zalamovat vemte kraje tolik špejlí. Kolik máte těch formiček? A já na tom nemám nervy. Já to se a 4.
Já to stopnu a až to budu mít tady to všechno na tady ty špejle. 14 špejlí. Tak se vám ozvu, řeknu čau. Takže, když už to máme, já vám řeknu, kolik mi zbylo špejlí. 1,5. Takže na 14 špejlí. Vem si tohle. Měla jít ještě tu lžičku. Nějakou lžičku si vezmeme. Dáme si to na šíbě. Nebo prostě jakýkoliv jogurt. Já budu dávat vrchovatý, protože je taky mít trochu ty námičky, no. A vrchovatý. Já použijem jednu tý věc, nebo udělám prostě jinou stranu, jinou, prostě jinou, jinou příště. No na ty nanukové formy, to bude třeba asi hodně jogurtu, takže... Můžete dát třeba i průhovanou příště. Dvě příště dohromady. Já tak dělám, že dělám průhovaný. Teď, jakože tady to chceme jít ve škrábu. A my to chceme jít tady to. Jo, nikoho jsem to nevěděla, jak to dělají. Teda. Teď jak budu to vidět. Anučky. Teda. To můžu přiznat. Já vám je mě slyšte, protože já mluvím všichni hrozně moc potíku, takže... Nevím, jestli mě nějak teda... Takže to lehne. Tyhle z ty kostice. Teda olmí. Jo, je to hnědý. Ale já nevím, jestli se olmíci a jíbe hodí k sobě. Já uděláme jako týden, protože prostě... Nevíte prostě, jak to chudná, takže... Já nevím, to... Jíbe.
Já vím, protože to nesmí mít 15 minut. Já vždycky do jednoho kytnu politiku a pak to tam nakonec doplním. Takže já už vypotřebovávám dva jogurty, jo. A nevím, prostě až vám nevím, za kolik tím to zmrzne, prostě až vám zmrzne. Stáhněte a máte to. Co jsem říkala, jejich má. A teď já to teda šupnu. Možná vám pak ukážu výsledek v jiném videu. Třeba v zítřejším, nevím. To video má 13 minut. Kreslavíka, moškaterka. Tady máte podpis. Tereza Hejdlá. Oči, to jsem já. Čelenka, já mám taky růžovou čelenku. Takovýhle teďka mám taky. A toto jsem vyráběla na videu. Jsem se tam snažila nemluvit. Já se nevejde nikam. What the fuck? Mám to přemrzlo. Tak, já to teda zavřu, tam šoupnu někam a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte like, odběr tím, ahoj.